feelings start to pressure you, it's alright. I will give you time. Čauky, mňauky. Hele, už zase dělám kokotiny tam na začátku, jo? Takže dobrý. Ahoj. Čela jsem. Ahoj na všechny, jo. Ty holce hrábla. Jo, jo. Nová hra. To je zase blbá, jo. Proč mě to zase hodilo takhle? No jasně, zelenovoká blondýna, určitě. Tak. Takhle mi ten křížník nechce. Ne, Barbie, ne, fakt nejsem. Jedu dál, já mám takový ty moje rozcuchaný. A přiblonclá taky ne. Jo, přesně ty. Že to není názrzlý. Že je to barva naštvanýho kaštanu. Super. Barva očí. Nemáte tu zase tu fialovou. Tak. Super, tak a teď bude zase nějaká předehra. A proč má zase ty džíny na tu hlavnou kšeltovku? Zima, tečka. To jsou dobrý titulky, ještě lepší než ve Hvězdných válkách. A je zase slohovka, všechno stichlo. Ty už jsou dávno v teplých krajinách, jasně. Zimní spánek, jo jo, přesně. Jo, počkat! Takže to vážně navazuje na tu jedničku. Ona to navazuje na jedničku. Tady už jsem v nějakých stájích, nějaký z dětské školy a tam jsem byla. Tam mě tam teprve poslali, jenom dobře. Ježišmarja, vítej. Ahoj. Hodně štěstí. Mňau, už jsme se neviděli dlouho, teď jsem to dotočila. Ježišmarja, to je zase tenhle. No zdor. Má pro mě Brika kartáč. Tyjo, on mi ho sám dal. Ten je tak milý. U Hermana jsem si ho musela koupit. Děkuji, jak se jmenujete? Velkopiská. Hej! Messi je velkopický. Přesně, prosím, jdu tady od pana velkopiskýho, to asi fakt neřeknu. To není velkovný. Mám systém služeb. Jo, já si vydělám. Tady tam máte koně s level 8. Jasně. Ten mě ani neučej nic. Který z nich to bude? To nějaký ten černý, myslím. Černý? Level 6. A tenhle je osmička teda. Jo, level 8. Třeba 2100. Potřebuji se vydělat 2100. Lidi, dneska budeme dělat daily questy. Ano, že ne. Protože viděli jste někde level 1 s koněm level 8. Co umí jezdit. Jestli. Tak už level 2. Jen za to, že jsem se s ním pokecala.
Víte, proč odklikám ty vykřičníky, aby to potom nevypadalo takhle? Hele, na ty vykřičníky. To jsou prosím typy. Jo, super, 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 jdeme dál. Jasný, umím ovládat, nazdar. Jestli chcete, tak si to stopněte. Cože? Ještě furt klikám. Tak. Super, jdu se postarat o koně, potřebuju si vydělat 2000. Tak nejdu. Umím jezdit. To nevím, jako mě. Tak, to si vezmu... Ači, svítko. Ona hřebel, co je vzduch. Já si to tady odpracuju, hej! Tak. Ten bílej ještě hezký. A je to level 8. S tím se bude ho psat. To mám čistit i támhle, tyjo. Jo, on je tu ještě poslední. A ten je kolikátý level? 7, tak to nechcem. Tak. Tu tichuní je tady 5. Sakra. A to jsem myslela, že si hodně vydělám. Taky to bude hrozná makačka. To není vyrokovný. Děkuju, mám svou první stavosou desátku! No super, tak teď mi ještě chybí 1820. To není moc pozbudivý, ale jinak dobrý. Umím jezdit. To není mi. Já mám teta. A ty se... Já mám teta, jo. Já mám nějakou tetu. Ani nevím. Já zase vypadám jak mladá Izma. A znáš moji mámu? Hej, mami, znáš tady toho velkopiskáka? Pre jo, aha. Chodili jste spolu do školy. Ty máš sestru. Chybí mi pravidelný jezdění. Tak já už mám 360. Super. Prý mám utratit peníze, které jsem si vydělala za oblečení. To překvapivě nejdu. Já chci překvapivě toho koně. Lidi, tento díl se bude jmenovat Mám koně level 8. Tak, a vybíháme znova. Kůň level 8! Unka. Ňam. Tak už mám 500. Haha.
Fajn. Teď uděláme pár questů. Já to ukončím. Udělám další díl. A? Tady umím jezdit. Jo, překvapivě ještě do sedla, jakože sednu, no. To není jako mě. Jasně. Závod, ne, děkuju, teď fakt ne. Mapa, jasný, jasný. Cože byla oranžová tečka? Cože byly hodiny? Divadu, já tady odklikávám tam se, cože byla oranžová. Kde je to ten tady? Ne, jo, fajn. Mapa, hele, Šedá tečka? Cože fialová tečka? Jasný, tak to by bylo ještě další. Mapa ne, ovládací lišta. Medaile. Ale ne. Ahoj. Já zdravím. Ježišmarja, co to z těch Italů dělaj? Haló, Messi je Squirrel? Neuspí senior Squirrel? Já mám 500, frajere. Ráda skáču. Jasně. Ještě jsi zabalenej. Co tohle? Jasný, nechce trénovat zimně venku. Tenkuť to vydrží. Rusko mají zimu fort. Víte, co mě napadlo? Nesouvisí to s koňma. Je to vražedný a hrdělali jsme to včera večer. Co to je? Jo. Nic, pamatujete takový ty bakterie? Tak teď jsem si na to vzpomněla. Cože? Zazá, co chceš? Ah! Jasně, klej se závodíme. A dostanu za to peníze, že jo? Potřebuji toho koně a pak vám všem ukážu. Au, že nejsem jen lacina z Otka level 2. Dělej, zrychlí. Seš rychlý. Já jezdím v Gina. Já jezdím v Gina. Gina. Zimní stezkou až nahoru a doleva a nahoru. Pomaluju. Tak. A doprava. Ježišmarja, tu je hora. Jeď koni. A zrychlujem. Ne? Tak. Dělej. Teď to ohlíme. Ha! A už kapte! Budu natáčet herní film My Horse and Me 2. Zase. Jako hrozně se na to těším. Asi jako Barbíny 12 tančících už po pátý. Jednou se mi to rozbilo. Mělo to 3 hodiny. Ne, poprvé jsem to dělala. Vydala. Ne, poprvé jsem to natáčela. Pak jsem to udělala film. Pak třetí se mi to rozbilo. A teď jsem to udělala v nula. Pak mi zavodovali už. Tak. Tak, ty už 4 minuty minuli, já to projela ze 2:1.
Děkuji všem mým přátelům, co by zamadovali účet. A tohle to vlastně taky dělám znova. Thank you, classmates. Cože, bronzová příbrna... Ne, o bronzovou fakt nechci. V trailovém závodě nechci. Já ještě neumím ani pořádně jezdit na koni, sakra ferňa. Až budu mít toho level 8, tak to bude. Když jsem byla mladší, ráda jsem napodobovala ty auta. Závodní. Vypadá to, že mi tento zvařek vydržela vždycky. Hele, tak co, koho to ještě baví? Mě třeba jo. Hele, představte si skrblíka, takovou tu jako kreslej, s těma dolarama v očích. Jo, tak nějak si představte mě. Čau. Ne, kyblík nechci. Kyblíka nechci. Protože jeden červený, jeden modrý, vypadá úplně stejně. No ten jeden se vrátí po dokončení toho questu a ten jeden mi zůstane. Tak fajn, teď jste mě nabudili. Čau. Hele, Uncle Stefan. Ojojdo, už jde zase vykecovat. Tak se uvidíme potom, ahoj. Super lidi. Ahoj. Tyvado, teď jsme se tady hádali, kdo tady bude mluvit, tak jsem to jakože ukončila. Teď jsem chtěla říct, že to vlastně neukončuju, tak ahoj. Že nevíte, co tu dělám. Hele, vy to vydržíte. Nebojte, pak si ještě skáčem na konci. Taky mě to už začíná nudit, ale... Hele, komu se podaří dneska na začátku mít koně level 8? To bude dobrý titulek. Toho videa. Koukejte. Klika, hej, pojď sem. Pojď sem, ty prťavej, polétavej, poběd. To byl Tintin. Pamatujete? Asi ne, co? Tak. Fajn. Dáme ti tady vidíčko. Teď jsem měla karbanátky. Proč se mi nějak vracej? Jste karbanátky! Víte, že jsem minule o karbanátkách mluvila taky tady? Teda než mi zabanovali účet. Že já se nepoučím. A nezapomeňte si k tomu dát ještě kečup, takovou hordu kečupu, majonézu, hranolky a rajčata. Mňam. Co na to říkáš, koni? Co? Že mlčí. Jen mlčí. Fajn. Dáme ti vodičku a jídličko a... Super. Ahoj koni, to jsi ty ten level 8. Proč si tě tak opečovávám? Protože si tě chci koupit, ne? Tak. Fajn. Na, dej si vodu. Teď mě napadla reklama na Snickers, když máš hlad, nejsi to ty. Fajn. Už mám 900. 900. Hele, úň. Normální kuň. Ty vado, ten zrychluje.
jak umí vyskákat vysoko. Hele, tak se pokecáme s tou holkou tam nahoře. Hele, já mám level. Oh. Tak. Počkat, 70 děleno 4. 40 a 30, co to mi nevychází. tak to máme. 17. Pro každý a něco. Fajn. 17. A 17 a 3 si rozdělíme na ty první 3. A raz a dva a 3. Hej, já jsem dobrá, to vypočítala přesně. Já jsem dala 17, 17, 17 a 3. Ahoj! Ježiš, tak Magor nebo Genius? Tak asi ta první. Ty jsi záporák v... trojka ne, čtyřka ne, dvojka. V dvojce. Nebo v jedničce? Jednice nebo ve dvojce, to byly taky dvě černovlasy, já nevím. Starší legacy. Ve čtyřce byla ta bělovlasá, co vypadala jak Elza, ve trojce byla... Ne, tak tahle z trojky. Já si tě pamatuju. Ty jsi ze trojky. Od té blondýny jste se furt hádali. O to, která z vás je hezčí. Ty, ale já to neřeším. Jak jste tam měli toho Hezouna? A je už zase myslím na kluky. Co to je? Ty jo, mlka. Neumím. A jo, umím. Ahoj! Ten barem. Máš tam pár medailí. Tak, pojď, holčičko. Ja! To je v pořádku. A jedem. Jejda! První fail. A oho! To začtěte. Hele, level tak rozhořil další. Takže to máme 7 a 7 a 7 a nějaký upgrade. 7. 7. Sedm! A raz, a dva, a tři. A raz, a dva, a tři. A raz, a dva, a tři. A... tobě. Tak. Jedem, tak už jsem vylevlila. A jedem! Tak pojď, pane kůň. Neboj, pak ti nakrmím, teda až najdu ten bobkot. No co, tak si dáš nějakou mrzlou travičku. Nevím. Mrzlou travičku. Chudák. Šau! Super. Ty nemáš medaile, ne, abys si ztratila. Ty připíknu na tamtu nástěnku. A jedem, kluci. Za 25 sekund? To jsem dojela teďka. Přesně 20, ale... Jedem. Jeď. My to zvládnem. Tak tohle bylo dobrý, jak se mi to otočilo. Neštěstí jsem, pohotově zareagovala.
zbraně. Na to je 32. Asmo. Přímo létám, tak jo. Létám, co pak já mám Pegase. Se slepitím mozkem. Tak jo, a tady bych to tak nějak ukončila, ahoj.